Ve středu 24. ledna 2024 vydal Ústavní soud jeden z nejostudnějších rozsudků v historii České republiky. Zamítl návrh poslanců hnutí ANO, kteří chtěli ochránit důchodce před krádeží vládní pětikoalice. Ta využila stavu legislativní nouze, aby snížila valorizaci penzí a ušetřila tak na nejzranitelnější skupině obyvatel. Důchody tak loni v červenci stouply o celou polovinu méně, než co měli důchodci v důsledku supervelké inflace dostat. Ústavní soud potvrdil okradení důchodců, kdy se opřel o absurdní argumentaci vlády, že vyplácení plných důchodů by způsobilo obrovskou hospodářskou škodu. Tím potvrdil, že důchodci jsou v tomto státě považováni za škodnou, která jen ujídá ze společného krajíce a nic neprodukuje. Jak jinak si vysvětlit, že vláda nemá problém utratit 200 miliard korun za zbytečné stíhačky, ale na důchodce jí nezbývá ani koruna? Nebo že ministr Jurečka jako jeden z předkladatelů zákona o snížení valorizace pořádá vánoční žranici, kde jen na občerstvení padlo 400 000 korun? A co teprve ty vysoké soudcovské platy, které soudci pobírají a chrání si je jako oko v hlavě? Toto není škodou pro státní rozpočet? Když se v minulosti například snižovaly platy soudců, tak to ten samý soud tehdy označil za nepřípustné zasahování do nezávislosti justice. U důchodců mu to ale nevadí, ti se přece nemohou bránit. Stávkovat ani jinak bouřit se nebudou. Tento rozsudek je také důkazem, že se naplnily nejhorší obavy opozice při volbě prezidenta. Pokud bude zvolen generál Pavel, pětikoalice ovládne parlament, senát, hrad a ústavní soud, tvrdila tehdy opozice. Ukazuje se, že to byli právě generálem Pavlem jmenovaní soudci, kteří tímto protiústavním verdiktem podpořili koalici. Je to zřejmě odměna za teplá a dobře placená místečka na ústavním soudu. Nasvědčuje tomu skutečnost, že těsně před vyhlášením rozsudku byl nahrazen zpravodaj, jehož stanovisko mělo potvrdit protiústavnost valorizace důchodů. Zřejmě ho přehlasovali soudci, kteří podporují současnou pětikoalici. Taková manipulace je naprosto nepřijatelná a ukazuje na spolitizovanost ústavního soudu. Je třeba se ptát, když už toto nebylo protiústavní, tak co potom má být protiústavní? A co to znamená pro budoucnost? Vláda má tak jistotu, že kdykoliv může použít stav legislativní nouze, protože tento ústavní soud to přikryje. Nyní se schvaluje korespondenční volba, která rovněž odporuje ústavě. Za této situace nemá cenu si u ústavního soudu stěžovat. Rozsudek je jasný už teď. Zamítnuto. Prezidentu Zemanovi se vyčítalo, že ohýbá ústavu, vládě, že si z ústavy udělala trhací kalendář, ale korunu tomu všemu dal ústavní soud, ten přímo ústavu pošlapal. Ústavní soud se stal ostudou demokracie. Místo toho, aby chránil ústavnost a základní práva, podporuje zájmy vládní koalice a prezidenta. Ústavní soud tak ztratil důvěru občanů a klesl tak na samé dno. Je to nebezpečný precedens pro demokratickou společnost. Kdo teď bude věřit tomuto soudu?